Ahoj, tady je Myšpule. Já vás zase vítám na svojí magický zahrádce, kde dneska tvořím nějaký objekty, nový sem dávám a tak. Chci vám říct, že mi opět z toho světa na zvracení. Protože vláda úspěšně prodlužuje nouzový stav dál a dál a dál a dál, přesně tak, jak jsem si myslela, že to bude. A dokovat nás prostě všechny nezlikviduje, tak v tom jako ne, tak s tím nepřestane. Vážení občané, jo. Já nevím, jestli si to uvědomujete, ale vy všichni, celý národ, jako, nebo my všichni, prostě chudnem, naše děti nemají vzdělání, všichni začínají být úplně v prdeli. Jestli jste si všimli, tak celou dobu jsou v České republice úplně v pohodě otevřený květinářství. Všimli jste si toho? Víte, proč to je? Myslíte si, že je to proto, že jako všude jinde se můžeme nakazit tím strašně nebezpečným virem a jenom v květinářství se nakazit nemůžeme? Nebo že umírá tolik lidí, že prostě halt na ty piety potřebujeme mít otevřený květinářství? No tak je to proto, že jednu z největších sítí květinářství v České republice patří panu předsedovi vlády, panu Bábišovi. Takže zatímco vy všichni ostatní o svůj biznis přijdete, tak on přeci nebude ničit sám sebe tím, co sám vymyslel, že jo? Takže on jako zničí celý národ, ale jeho květinářství jsou celou dobu otevřený a v pohodě. Tam to nevadí, tam virus není, jo? U Babišových květinářství. No a přesně tímhle způsobem je celá ta politika dělaná, na tom je to založený. Je to jedno velký zmrctví. Prosím vás, to zohledněte příští rok při volbách a toho nelidskýho blba oligarchu pana Bábiše už prosím vás hlavně nevolte, jo? Protože pakliže chcete být celý život zavřený doma a
jediný, co jako tady bude fungovat, budou jeho biznesy, tak ho zvolte dál, ale jestli máte trošku v hlavě rozum, tak už ho nevolte. No a hlavně zvedněte prdel a jděte s ním něco dělat, protože jinak brzo skončíme úplně všichni, to je jasný, že? To asi už jste pochopili.